Ahoj, vítejte na MobileNetu. Dnes nám do redakce přišel telefon, který sice není úplně žhavou novinkou, ale v našich končinách se poměrně těžko schání a byla by teda velká škoda ho přejít. Je to OnePlus 6T. OnePlus představuje své modely co půl roku a 6Tčko působí jenom jako lehce inovovaná šestka, ovšem novinek je v tomto modelu více než dost, takže se na ně pojďme podívat. Začněme na přední straně, kde je 6,4 palcový displej typu AMOLED, který má na horní straně kapkovitý výřez. V předchozím šestce byl výřez výrazně větší a telefon byl taky o pár milimetrů menší, tentokrát je zobrazovač vyloženě co možná největší. Displej má okolo sebe opravdu malé rámečky, i tak si ale musíte dát pozor na to, že jde opravdu o velké zařízení, které do ruky padne už poměrně nesnadno, takže bude to potřebovat spoustu cviku. Záda jsou samozřejmě skleněná, v ruce působí dobře na fotografiích, telefon vypadá výborně, ovšem když ho vezmete do ruky, bude okamžitě zašpiněný a upatlaný. Uvnitř se ovšem příliš změn neudálo. Procesorem je Snapdragon 845, který má opravdu vysoký výkon a na chodu toho zařízení to poznáte. Budete si moct pustit jakoukoliv hru a cokoliv vás napadne. Ramka může být až 8 GB. V našem případě tu máme 6 GB variantu se 128 GB úložištěm. Velkou novinkou je čtečka otisků prstů, kterou již nenajdete na zádech, ale je přímo v displeji. Ovšem musím vás upozornit na to, že je pouze optická, to znamená podobně jako v případě třeba Huawei Mate 20 a podobně. Z rychlého testu, který jsem před chvílí provedl, musím potvrdit, že rychlosti a přesnosti klasických čteček nedosahuje. Ale zase umístění v displeji je opravdu atraktivní a bude se používat dobře. Na zadní straně je 16-megapixelový duální fotoaparát, který podle testu DxOMark dostal 98 bodů. To znamená stejně jako třeba Pixel 2. Není to tedy nejlepší fotomobil na trhu, ale výsledky budou velice dobré. Uvnitř nechybí NFC, takže si užijete i bezkontaktní platby a baterie má kapacitu 3700 mAh, to znamená jeden den aktivního používání by neměl být vůbec žádný problém. Co už ale telefon nemá, je voděodolnost nebo bezdrátové nabíjení, tyto věci budete muset bohužel oželit. Co však ještě stojí za zmínku je devítkový Android s nadstavbou Oxygen OS 9, která je velmi rychlá. OnePlus se může chlubit tím, že má jeden z nejrychlejších a nejodladěnějších systémů v telefonech. Je, řekl bych, stejně rychlý jako Pixel a používání je opravdu pohodlné, bez jakýchkoliv záseků se reaguje svižně a okamžitě. Takže pokud hledáte telefon a kde chcete především rychlý systém, rychlé prostředí, tak toto je odpověď. Telefon si můžete v některých obchodech koupit i u nás, a to za cenu od 16 000 korun v té základní variantě, to znamená 6 GB RAM a 128 GB úložiště. A my pro vás právě začínáme tento model testovat, takže pokud by vás zajímalo, jak dopadne, počkejte si na recenzi.